Se tím turbo právě zhasnul, to ale nevadí, protože David Cibulka si pro nás připravil opět také gumovačku. 200 koní, 250 Nm, to jsou technická data k tomuto vozu. David Cibulka! David Cibulka bohužel neskončil na stupních vítězů, vypadnul už v semifinále, ale po líté bitvě. No a teď sledujme trať, protože je tady se startovním číslem 27 Vladislav Sýkora. A jak se můžeme podívat, ve voze sedí oba dva Daniel i jeho syn Vladislav. Daniel je za volantem, oba dva jako teď asi disponují úplně stejnou technikou, jsou to tyto černé E30